Ne, už se mě můžeš dneska. Ples na záda, já vím, taky tě miluju. Jako políp mě. No tak prasíku, teda prasíku. Rablíku, co je nového, seriózně teďka jako. Od prasíka žijím všechno. Prasíku vám řekne, to co není pravda, to je v pořádku. A k tomu dopomáhá Ježíš, že? Dobře, no, tak jelikož jsme se takovou dobu neseckali, tak už se konečně můžu pochlubit, našel jsem si nějakou práci. Co děláš? Komu a za kolik rable? Prasíku, držu. V jakým call centru? Slyšel jsi o 1188? Ano. Informační linky? Tak, tak na tom. Já to znám, Tome, já to znám 1488 call centrum. No to je něco trošku jiný. To je trošku jiný call centrum. Tam, když máš problém se sousedem, který je jiné barvy pleti, tam zavoláš a... Ale jako, musím říct, že jsi odvážnější člověk než já teda. Ten já ti zavolám a co, ty, jako, co ti řeknu, jako dobrý den, dobrý jsou den. Tady počkej, jmena. Potřebuji, byste mě řekl, kde je tady kop. Pozor, jmena, varuju ti jednu věc, co ani Rabel neví. Jo, třeba kde je nějaká prodejna nějakýho obchodu, jmena. Ti dohledám. Zasraný boom, že nemají internet. Bratři, zapojí 9, jmena, zapojí 9. To jako fakt? Jo. Bacha, je to 35 korun za minutu, takže jako... Aha! Já pamatuju, jak jako malej jsem byl strašně vtipnej, tak jsem za měsíc na T-Mobile infolinku provolal za 8000. Rodiče byli nadšení. A k čemu to je dobrý? Když nemáš třeba internet. Aha. Když jsi zasraný boomer a nevíš, co to je myš a klávesnice. Jasně, starší lidi, co vůbec nejsou schopni s počítačem, anebo když prostě opravdu nemáš... Ekonomický trhy to ničet umějí, ale aby klikli na Internet Explorer, to už jim nejde. A kdo ti tam volá? Počkej prasíku, počkej, to fakt zajímá. Kdo ti volá jako nejčastější klientela? Já. Jak říkám, no jsou to většinou ty starší. Takhle, většina je na firmy, že se prostě dá blbě dohledávat čísla na různý firmy. A potom po všech možných úřadech. Jo, prostě když se s tím lidi nechtějí dohledávat, tak jim, já nevím, do dvou minut jim najdeš prostě číslo na úřad práce nebo takovýhle věci, můžeš je připojit a... Jo, takže to je služba pro líný bastardy. Jména, hlavně co je důležité... Přesně, že to nemusíš s tímhle tím dělat sami. Jo, jasný, že já ty jsme prostě zvyklí, že takovouhle věc není těžký dohledat si na tom internetu sám, ale ne, prostě každý je toho tak schopný. Jména, hlavně co je, když já se vždycky právě že ptám. Ano, já jsem úžasu v tom, že já když se vždycky ptám, když mě volají právě nějací tacví, jakože starám ta rada vole nabídka, toto říkám, jako toto je služební telefon. Tohle není, tohle nejsou vůbec. Říkám, jak jste získali číslo na mě, no někdo musel zavolat aspoň jedenkrát z tohoto mobilu 1188, protože to se pak ukládá a rozdáváme tady těm čurákům kolem. Takže asi tak, takže jmena ty zaplatíš 35 za minutu a pak ještě máš to číslo v databázi, takže si potom krásně vole viditelný pro všechny firmičky. No já jako nezávidím těm lidem, co musí takhle obvolávat a poslouchat 10x denně, jak jim někdo řekne, jdou do prdele. No ne, však a správně volat někdo, kdo by tě prostě urážel a přímo ti jako nějak jako nadával? Já? Jmena, ale pochop, že on nic nenabízí. Tohle, no tohle... No ne, takhle můžeš mít někoho nasranýho, protože by o hamé paštice byla krysa, že jo? Dobře, tak jako ale... obvykle se doptáš prostě, co přesně to potřebujou a převedeš je na zákaznickou linku té nějaký firmy, která jim vadí. Ale jako nevolaj tam úplně jako nasraný, to ne. A když víš, tak to prostě tam jsou pracovní postupy, jakoby, jak je požádat o to, že by se to mělo víc ten hovor nějak slušně a když a pak prostě tedy požádal jsem vás o slušné vedení hovoru. Stále pokračujete, hovoru ukončuji. Rable, můžu mít takovou osobní otázku? Jak dlouho to děláš? 2-3 měsíce. Jak moc se chceš zabít na stupnici od 1 do 10? Protože já, když jsem byl na té praxi v IT, tak vedle bylo call centrum a ty lidi vypadali, že nevědějí, co jako si počít. Že byli úplně na dně z toho. No, jako to je to. Není to žádná sranda, no, občas tam něco je třeba humorného, ale jako, tak jako jde to přijít. No a kolikátky máš rable směny, prosím tě? 48 hodin. Mezi 4 a 6 hodinama. To dá. Většina. Občas tam jsou osmičky, ale ty jsou málo kdy. Víš co, od 1 do rána, prostě systém, kde si od 1 ráno do 5 do rána, když jsou ty tarify levnější. Oni běží 24/7, no. Teďka mě hnedka zajímá otázka, kdyby ses chtěl uživit sám, uživíš se sám z toho, nebo se z toho neuživíš? Teď jsem mu to napsal do chatu, takže v pohodě. Komu? Z výplaty, kdybys měl jako teďka jít sám bydlet, užil by se z toho, otázka mě nezajímá.
Lofe, tohle tam, až ta druhý číslo je správný. To by teda, to by teda bylo něco. Já tohle uklidnil z mě docela, jako. Rabo se uklepot a napsal mě, že má... Ono míň. Ne, je to odvinul míň. To je jako YouTube money, člověče. To bys na tom byl špatně. Mná říkám, uklepl se odvinuli, takže v pohodě. A pak tam jakoby ještě jsou různý odměnový a tak jako docházkovní a takovýhle věci, takže není to úplně čistě tohle, ale... Nenapadlo ti, Rable, že půjdeš pracovat do takového toho scam call centra, kde obvoláváš starý lidi, aby ti dali jejich peníze? A na to bych naštěstí ani nevěděl, kde tady hledat a přesně, na to potřebuješ mnohem. Na to by byl dobrý Wolf, ačkoliv mě to bolí to říct. By to dal přes ten by to dál, ten by byl nejlepší v tom. Ne, tak já to mám takhle ze města. Protože má chladný srdce, nemá duši a umí bullshitovat. Mám ti rád, Wolfe. Pochop, že takhle jediný můžu dělat manažera. Ono tohle taky není kdo ví co, jako já pochybuju, že většina lidí, co tam volá, si uvědomuje, že to má těch 35 korun na minutu. Jim to musíš legálně říct, ne? Nemusíš se, no. Říkám se vás, že váš důchod, ty vole, bude stržen po zaplacení tohoto. Rozhodně to neupozorňuješ o každým. Mena, tak protože oni to jakoby berou, že ty voláš jim, takže si jakoby musíš prostě uvědomovat, s čím okay, voláš. Okej, volám policii. Dobrý den, erotická linka tady. Je to o tom, že když my potom ještě někoho přepojujeme, jo, protože my vlastně máme jakoby možnost přepojit na nějaký číslo, který spolu dohledáme, jo. A to znamená, že je to v rámci furt toho jednoho hovoru, tak u toho se upozorňuje, že můžu vás přepojit za náš tarif, ale to je všechno, co se řekne. Někdo se pak třeba zeptá, co to znamená, ale ne každý si to uvědomí. Hele, je to fakt, že prostě funguje na tom. Je to fakt, že to tak funguje přesně, na servisu to živí, ano. Kolik myslíš, že na těchto erotických linkách procent jsou chlapy, co umějí dobře imitovat ženský? Ty vole, hodně asi, co? Já si myslím, že jo. Hlavně ty erotické linky, nechápu, kdo tam může volat. Jako naposledy, když jsem volal na erotickou linku, tak to bylo v Max Payneový dvojce, ty vole. Jak to tam bylo v té hře, ty vole, ne? Prostě ze záznamu, ani se líbilo, jak tam volal Max Payne prostě. A jak vám můžu pomoci? Já mám depresi, potřebuji pomoct. Já jsem volal jako malej. Ahoj, já mám otázku ještě. To bylo v tom stejném měsíci, kdy jsem provolal těch 8 táců do T-Mobile. No, je skvělý. Ano, Strojko, jako máš otázku? Ty nemáš pravdu dělat tu školu ještě, co máš rozdělanou? No. Přemýšlím o tom, jak to skloubit na příští rok. Protože jako já bych tu školu dodělal, to jako nechci být děvka, ale buď chytrej, tu školu dodělej, jako jo, seriózně. Přesně, samozřejmě, jako. Při tom call centru není problém to dodělat, podle mě, při těch 4 hodinách. Jo, je nebo to vlastně můžeš během studia uvazek, volat, když budeš ve třídě. Poši. Když budeš šeptat. Pak mě připomeňte, ale, prosím. Jako to ne, ale prostě jako chceš... Já myslím, že máš navíc, jo? Že jako zajisté ta práce není špatná, nic hroznýho to nebude asi, ale já myslím, že máš mena, navíc. Mena, začínali jsme všichni stejně, Mena. Trajku už mluvíš jako správný socialista. Mena, ty jsi jasně, byl ale, už... Mena, když má školu, když má papír, půjde mu to mena, líp. A Mena, avšak on nemá ještě papír, takže právě proto si zatím může... Když dodělá tu školu, tak bude mít papír a bude mu to líp, že jo? Zatím si může akorát s papírem jít si tak říct, ale to je v pohodě, se mně líbí, jak Rabel tady vypráví svůj příběh a nevěděl, že se upsal k tomu, že budete rozebírat jeho život. Ale tak jasně, s tím musí počítat, protože jsme semka přišli, nám jsme semka pomlouvali. Ale ne, uráželi, ale mně přišlo, abych to teda kamarád, co se pozná, vole. Ale mě se prostě jako fascinuje, jak já jsem měl prostě první milisekundu, když to Rabel vyslovil, ty vole, nadšení, že já jsem si našel, no, po dlouhé době, říkám, píša, že by přítelkyň práci, říkám. Já taky jsem si říkal, no, taky jsem si říkal, že přítelku, no, taky jsem jako zadoufal. Když už aj starek si našel, ty vole, nabíječku, tak ty vole. Prasíku, co s tím chtěl říct, vole? Prdele! Prasí, vole, co s tím chtěl říct, vole? Podle mě, Strojku, ta práce je lepší. Ne, ne. No, je to 100%. Máme tanka mimochodem jen tak, jestli jsem zjistil ještě teď. Máme, no. A uhašeného dokonce, jmena, horší než hašené vápno dokonce. Hašené vápno? To je borec, bro. Rable, prosím tě, ty máš dobrou tu angličtinu, že? No. Rablička, mohl bys mi potom pomoct, jak budeme moci v safe roomu, tak prosím vás všichni tichle, abych jenom pustil, co jsem si dneska zaznamenal z jednoho rádia. Jestli tam je správná výslovnost, prosím tě, protože já Rable opravdu, jako ne to fakt, Hoši, tady je teďka klidná chvilka, že? No tak počkáme na safe room, já vám to pak Hoši potom... Počkáme na safe room. Na repro do mikrofonu, prosím vás, protože to jsem chtěl fakt jenom, jestli jsem retardovaný já, anebo to myslím vážně ten radiooperátor, jo? Protože to bylo tak, jako nevím, já jsem tam čekal totiž na matičku.
Jo, jakože před tím, před její prací, tam měl jsem puštěné to rádio, dechovkové, a tam ta paní vysílala. Ne, nepouštíš si dechovku, boha, to nechceš, bro. Jmenám, že jak to bylo krásné jméno, mama, boja, kraj. No to bylo úplně perfektně, tekly slzíčky, vole, na den matek, vole, takové romantické písničky, no říkám, úžasné, opravdu, vole. Prasku, moje máma, slzíčka, moje máma. Ne, fakt, že to bylo šílené. Angry ano. Beach. Angry Beach, ano, Demit, Angry Boy and Alien, díky. Já, prosím tě, tady tak, počkejte, hoši. Toto musím zkusit pustit, počkejte, já dám audio na max, jestli to teda půjde. Audio na max, říkám, to urve uši všem. Počkejte, hoši, já to pauznu. Já to schválně pauznu. Půjdu do safe roomu a zkusím teda dát mikráku, ale nejsou si, jestli to bude slyšet, jo? Tak všichni střílejte do počkej, země. Počkej, jo. Znova. What the fuck? To je jako kvalita vysílače, kterou mezi sebou komunikoval Vietcong, člověče. OK. Za to stálo, Wolfe. Děkujeme. Ano, prosím, cože? Cože? V pohodě, už jsem zpátky, jo. Zpátku. Šlo něco slyšet? Jo, jasný, úplně všechno normálně. Čistě normálně jako letní vánek. Čistě a jasně, kamaráde. Říkám, kvalita jako vysílačí, který používal Vietcong. Mena, já nevím, ta angličtina mi přišla tak špatná, že já jsem no, byla posledal. Hodně špatná, jako to bylo jak nemluvený robot, tyjo. To je jako takový to bluesus. Ne, tak toto paní má tak 90 let a angličtina viděla naposledy ve 30. Tak to je do... normálně tvůj typ? Tak. Tomix dneska srší vtipem, tyjo. Já myslím, že strčím srčně do prdele s takovou. Trojku, když jsi lidská troska, tak v tom musíš najít aspoň trošku humoru. Ty vole, mena, dívej se na ně, ale... Mena, už mě uráží další, co má něco s troskama, ty vole. Budem říkat pirát, vole, ostrovů, vole. Tady. Já jsem si vždycky myslel, že ten režisér se nemenuje Troška, ale Troska. Já jsem taky vždycky, jo, tak už to znáte z toho natáčení, pánové a dámy, že při natáčení, ty vole, normálně s tímto režisérem se nikdo nesměl nikdy kouřit, jenom maximálně trošku. Proč ne? Okay. To je zdravý. Máme tanka. Mrtvo, ty si tak... Mena, ty jsi takový normálně bystrý člověk, normálně. Že? Mena, kokot se mě z toho sroloval normálně zpátky. No to šlát, se... jako, to je super, jako. Oh yeah, ledujnut. Ledujnut, když se ti srolovala oháňka, no tak to je samé dobré věci, jako. Kolik rable, prosím tě, děláš tak hodně měsíčně? 75 je povinných. Minimum, co musíš, je to poloviční úvazek. 110 máš potom docházkovní, že ti trošku přidají. A... No, já jdu obvykle něco přes těch 100. To je pěkný rable. A děláš někdy zadarmo z dobrý vůle? Hádej. The fuck? Je to rable o tebe pěkný, že jim takhle přidáš trošku tvý lidský síly, aniž bys za to chtěl něco. Lidi by si z tebe měli brát příklad, Rabla. Půjď, kdy tady je okno? Kde je ten tank? Tady na tom hřbitově, jak je ta bouda, tady bylo vzadu v okno. Tank tak... je na hřbitově? Ne, no. Já jsem na hřbitově a dělám tam nespavně mě. Tady v té mapě je hřbitov. A tam je taková ta kůlna. Aha, nějaký jsme tady střelili těch náhrobků, že zase? To samo. A ono v té kůlně je okno, víš? Ding dong, dinner served, come and get it. Ne, ještě ne. Nebo zdechnu. Ještě nemáš hlad, jo, mě neříkáš, dobře. Ano, ještě nemám hlad. Open the eyes, děkuji ti, bratři. Německo je ti vděčné.
Zachránit z nejlepšího člověka na světě, you know? Jo, on to je vlastně scout tady. Ano, scout is spy. The heavy is a spy. Měli bys měli zahrát kurva Team Fortress a utrhnout stále po dalších 5000. Hra má 70 giga, 68 z toho jsou hety. No jasně. Kdo zapl ten zvon? Já ne. Pilulky, bratře, prosím, prosím, pilulky, au, děkuju. No já ne, ale jedinej žiješ, to je zajímavý. Trajku, máš nějaký důkaz? Díky. Ne. Nevážím si tohle falešné obvinění, co na mě tady uvrhuješ. Jediný, co na mě můžeš uvrhnout, je moravský louskáček. Prasiku, sometimes I don't even fucking get it. Jako? Rable, co byl nejlepší hovor, co jsi zatím dostal v call centru? Dobrý den, já jsem... Nejlepší byl zrovna včera, paní se mě ptala, co je to alternativa, že to slyší ve volbách. What the fuck? Slovo. Počkej, co, jsi to za call centrum? Informační linky, poskytujeme informace o telefonních číslech a všeobecné informace, jak vám budu pomoci. Nejšinej ten slogan, slyší to to kuci, jo? No ne, to je dostala takový mindfuck, protože... Okej, okay, Rable, tak si zahrajeme hovor, jo, a ty mě provedeš tvojí procedurou, jo? No ale vezmi si, že jsi vypracoval tady z tohleté pozice, ty brdě brácha odbýval... Wolfe, já teďka telefonuju, mohl bys být ticho? dobrý den, dovolal jsem se na informační linky a všeobecné informace. No, tam je nahraná hláska, takže uslyšíš na začátku. Říkám dobrý den, dovolal jsem se na informace a všeobecné linky. A dobrý den, ano, jak vám mohu pomoci? Mluvte víc nahlas, já vás neslyším. To je čurák. Hele, já to mám dost, když tam jsem. Cože? No, to je čurák prostě, no. Tam můžu vědět, kdo kdy mají otevřeno dneska v Tesku? Ano, pane, cože? My se vám podíváme. Tak Tesco, v jakém městě to prosím bude? Já nevím! Mě dcera opustila, ona mě většinou říkala takovýhle věci. Ty vole jména, já jsem unavený z toho, jenom toto bych slyšel jedenkrát, bych toho člověka poslal do píče a šel víc. No ne, protože mě by zajímalo, jestli potom jako otevřeš Google a googlíš, víš? Ne, je tam jakoby na to systém, který tě samozřejmě nechá i prokliknout do klasického Google. Jmenuje se ten systém Google? Ne, jmenuje se to OP, to operatorský rozhraní. OP! Opa, Gangnam Style, hop. Cože? Debilové. Rable, jak často ti volají lidi s příčernýma telefonama, že jim nerozumíš ani slovo? Ne, opravdu, já jsem fakt rád, ty vodě, když volají staří lidi prostě na random číslo, protože se spletou. A já si pamatuju, jak jsem na základce. A telefon, ahoj, už se nechystaný do školy. A víš, co chápeš, prostě cizí člověk, já říkám. Ano, jsem. Aha, Pepíšku, no a jak se ti dneska chce? Říkám, tady je Lukášek, já vůbec nejsem Pepíš. Aha, to bude asi omyl, ale do školy. Ale si... mě taky, mě pravidelně volá baba. Tak ahoj Igorku, jak se máš? Říkám, madam, voláte mě už asi po desáté dneska. Opravdu nemluvíte s Igorkem, jako, že laskavě, neobtěžujete. Senilita je vtipná. No to je dobrý, no. To je, pak zjistě to volá policie České republiky, vole, že odposlouchávají, protože si myslí, že pedofil, vidíš. Ale v práci, jména, co dělám v práci, jak když na sobě mám toho hodně, jako mě volají lidi na poruchy, já se ozvu a představím se, dobrý den, tady, co já to říkám, telefonní ústředna, prosím, co byste rádi, teď najednou ticho v tom telefonu, no, to bude asi omyl, položím telefon a teď ten telefon zvoní znova, ne, jako, volá stejný člověk, ne, a teď to stejné. Dobrý den, tady telefonní ústředna, co byste potřebovali? Teď zas ticho. A po třetí už volá kolegovi, protože jsi to tak uprdělý. Takhle si pak volaj na nás. No, ale já jsem potom takhle, no ale prdele, já jsem potom takhle volal ty vole dědovi jako. A ozval se někdo cizí ty vole. A já no zdar dědo, jak se máš to děláš, ale já nejsem váš děda, říkám piče. Jste můj děda ty vole, to je 100%. Ale já nejsem váš děda, říkám kurva jste, nedělejte si ze mě prdel, dědo, nedělej si ze mě kurva srandu. No tak to fakt nebudu mít děda, no. Rable! A já takhle trolím prostě ty lidi v práci, ty, že oni jsou pak za mě půjde v prdeli, jako. No, oni jsou z prdeli s tebe normálně, ty ještě tak trolíš, jo, ty jsi fakt nenormální, no, opravdu. No, já jsem hroznej člověk, já se přiznám, jako. No, Rable, jak často ti volají lidi s příšerným telefonem, že jim nerozumíš ani slovo? Docela jo, řekl bych tak skoro půl na půl. Cože? Fuck off. Co mluvám?
To byla upřímná otázka, ale viděl jsem tam tu příležitost a nemohl jsem odolat. To jsme si všimli. Ne, to musí být tak. Kdybych měl nějakou sebezáchovu, tak nejsem obézní, povím ti to takhle. Já obdivuju prodavačky a kdykoliv v těch call centrech, to není možné. Prosím, ale já bych tě sejmul, vole, by tím rabličkou, vole. To myslel. Já bych si tě našel na tom meetingu a řekl bych ti, jak ty jsi říkal, jsi ukrypl ty čoráko, mrtfacku, vole. To by dopadlo, mě na špatně, si myslím. Nezajímá mě, že jsi vyšší, ty vole, já tady mám Tomíka, ten je širší. Si bych je nerozchodil moc. Ne, ne, říkám, máš tam Tomíka, ten by tě zachránil, ten by ho zavalil, prasíka. Mena, to nebylo tebe hezké, protože ty bys zavadil. Tak to je něco ze stejné kategorie jako ten moravský louskáček, no. Fuck off. O můj bože, mikrovlnka, viděli tady mikrovlnka na zemi celou. Hele, dával jsi někdy vidličky do mikrovlnky, ono to je hustý, jak to potom iskří. Fuck, are you crazy on what? Mena, pražské děti v mikrovlnce, opravdu. No pražská kavárna, kurva. Ale jako... víš, že třeba lžíci můžeš dát do mikrovlnky, protože tam není dost úhlu na to, aby ta elektrika přeskakovala, je to hustý. Ne, to je důležité opravdu strkat nádobí do mikrovlnky, protože opravdu... Co tak jako myslíš, že to budu vyndávat a potom to do té misky dávat znova? Já jsou ještě na cestě, co to kurva děláte? Mena, myslím, že to je zdraví, není úplně plnohodnotné. Někdo ti volá na call centrum. A mě jména stačí, ty vole, když několik poslal video na Messenger, jak tam borcovi dělal druhý to vole, že mu projížděl pindělora ty vole vrtačkou, jako to byl masakr. Kriste vole, prasíku, co to je za sračky? To je horší než drát koku, já jsem si u toho vzpomněl na Tomíka samozřejmě hned. No, já ti nevím. Protože ta vrtačka má aspoň normální tvar, ten drát byl roztahovací, víš? Oh, prosím tě, stopit, jako děkuji. Stopit, jména, co bys rád stopil, prosím tě, dřevo, máme tady ban... Prabla, to jsi jako všeobecná informace, jo? Úplně jako všeobecná, žádná společnost s tím není asociovaná. Smoker, prosím, save me. Není to jako call centrum pro nějakou společnost. Otoč se, Rable, za tebou je, ty vole, Jirko Med. Že máš třeba call centrum pro Hame a takový bullshity. A je to. Jo, ne, to, no to je to pod outučkem. Ale není to jenom týkající se info ohledně outu. Ne, je to jakýkoliv prostě číslo, je to primárně na čísle, jako teoreticky. Tam samozřejmě jsme ochotní a schopní dohledávat i prostě všeobecné informace na internetu, ale primárně to je na telefonní čísla. Jo, protože to dřív bylo jakoby víceméně telefonní seznam. Se mně líbí, jak oni si účtou 35 korun za to, aby tam někdo otevřel Google a vygooglil to info, který si ty lidi řeknou. To je tak, ale já miluju prostě kapitalismus. Služby, no přesně tak, ale tak. Prostě ty služby se prostě dají, chápeš to, prodat. Tak jo, však proč ne, tak jako někdo je chytrej, že jo, tak... Já, hele, já na někoho nebudu naštvaný, protože vyhrál v tomhle systému. Ty vole, vezmi si, upřímně se žerme všechny bohatý a bude to. Tome, pochop, že Rabl za telefon je 5 minut, vole, s někým a má vydělané, vole, dvojnásobek svého platu, takže úplně v pohodě, jako. Že? To je prostě bomba. Že Rabl, když bude telefonovat kolik 5 minut Rabl, tak máš vydělané dvojnásobek svého hodinového platu, ne? Jak může Rabl vydělat dvojnásobek svého vlastního platu? Jakoby firmě, on to myslí. Firmě, no tak to jo. Tak to ty nejsi dobrý orátor. Tak pochop, že já co, jakože dokážu prostě omanežovat na jednom baráku, tak tím vole vydělám dvojnásobek svého platu firmě, že? Takže úplně v pohodě, jako no. A těch baráků mám 16, že? Takže to se jim kurva vyplatí. Takže tak. Ale tam když já říkám, že bychom měli zakázat soukromý vlastnictví výrobních faktorů, tak najednou jsem komouš. Jsi zasraný komunista, takové pičoviny tady už jedenkrát byly, vole, znárodněme všecko, hovno, všecko dáme pod Agrofert a bude. Hele, existují nějaký dobrý filmy z totáče? Odpověz mě na otázku, to je důležitá otázka. A jaká otázka, Tome, co by jestli existují dobrý firmy, filmy jako co totožňují, jako pojímají tady tu dobu z totáče? Protože mě by to zajímalo, to jsem jako nežil a ono jako hovno existuje, co jsem koukal. Počkej, jako se teďka myslíš, nechápu ty. Víš co, ještě... to je dobrý, já zavolám Rablovi na call centrum a zeptám se jeho. Dobrý den, jste připraven popovídat si o monolitu, naše věčném spasiteli a krypta. Rablo, dáš mi pak číslo, že jo, já se někdy zavolám popovídat. Prdou hudbu potřebuji, protože na YouTube jen všechno zakázali. Tvrdou hudbu. Hoď tak pipu, hoď pipu. Ne, Rable, dej si ty pilu. Do prdele! Tak je to vyřešeno. Hoši, to musím vyfotit, to met normálně. Ty vole, smoker táhne prostě jenom ten svůj jazyk kolem ničeho, protože ty jsi neviditelný. Děkuju, Rable. Come on, patch
Budu hádat, že strike byl ten jeden proti, že jo? Rabličko, ty zrádce, bum, pardon. Rabličko, ty zrádce, bum, to je to no, já to nemůžu teďka fakt vrátit, protože to je moc rychle potom předchozím. Rable, teď to můžeš vrátit, střel mě klidně zpátky, já to přežiju, to je v pohodě. Teďka jsem měl 90, dík. Tak ty jsi kolem mě prošel, když jsem tady shootingoval. No, děkuji. Vidíš, ani jsem Rable nemusel volat, ne, naraz 88. To je krásné. Já už to mám v krvi. Ty vole, co jsi tam píchnul, Rable, že to už to máš v krvi, to vyděláváš takové jako prachy. Tu službu, myslím. Jo, tu službu máš v krvi, to je pěkné, ty vole. Oh my god. No a teda zpátky k té škole, máš teda v plánu tu školu dělat, doufám, jako, že jsi to jako nezabalil. Jo, samozřejmě. Super. Prostě budu přemýšlet, tak to teda ten příští rok skloubit, no. Protože to by byla velká chyba, syno. To by byla velká chyba. Přesně tak, dívej se na Jirku, jak dopadl, když má dodělanou školu, ty vole. Ale přesně tak, podívej se na mě, jako. Nedělal jsem, vysral jsem se na to, kam si makat rukama. Prasík, ten má školy a jenom mene tlamou, no. No, ano. Tak ale on na to má taky přirozený talent, víš. No, ano. Však jo, to je potřeba. Ho nikdy neuměl tomu, zavřít tu jeho nevymáchanou držku. Pan ředitel, ty vole, se málem rozbrečel při dobíročním pohovoru, když jsem mu řekl, že bych se chtěl změnit a být klidnějším a méně ukecanějším člověkem. Říkal, ne, neměňte se, pro lásku boží ne, takové magory potřebujeme u firmy. Říkám, děkuji. Save me, please, děkuji, aspoň někdo, ano, bratře, miluji tě, bratře, miluji tě. Pohoděme, kdybych chtěl, tak tě postříkám na pupek. Pořádku, ale já asi na záda spíš. Asi na záda. A jsi rychlej udělanej. Mně se prostě na tom pupku je moc kopečku a záhybu, tam to zapadává potom. Mně se prostě líbí, jak já to vidlo takový smeč a Jirka dojde tím a mrdne mi po piči, vole, ještě je velště větší mě, jako. No jasně, jako, už jsem starší, zase o kousek a zase o fos modřejší, takže sorry, no. Strajku, no, zase tak starý taky, nejseš. Ale jsou starý. Takže jenom přiměřeně starý. Dětku, ne, tak podle, dívej se, starý bude starý, až bude volit komunisty, to bude fakt hodně starý, to uznám, jako. Mě na to nepřijde to, trochu až byl silný, jak ta silný, jak se nechám ostřelit, to bude to vyřešený. Jaže ostříhal. Ty teda volit nebudu. Ne, ale furt budeš volit Schwarze, jo, to jsou rád, děkuji. To se vsát jako, soudruh jako Schwarze. Jako můžeš volit, vždyť ti akorát spí? No právě. Když nemá, právě. Když není ani vzhůru dost dlouho na to, aby dal najevo, pro co volíš. Ale že on tam už ani neexistuje, nebo existuje furt ještě? Už není, já už vím, není, že má hodně cool, že má hodně cool rodinnou hrobku. Oši děláte si ze mě piču všetci, že? Ne, to je úplně seriózní. Jako mě se líbí, jak jsou všichni tři piči. Všichni jeden tři. Jeden v okamžik všichni tři do gonty. To dobře reflektuje náš reálný status v životě. Ne, tak ale opravdu si vezmi, že prostě jednou chytil charge do druhého Rable, piča teda Hunter. Oši, ale to už není vtipné jako tato situation. We've got ourselves in, to jak v so, že? Hra o přežití. Máš 5 sekund na to, aby si smazal všechny čepičky v té. Nikdy, vole. Never boom, nikdy, svekt. Prasiku, myslím, že jsme zvrácení, víš o tom, jo? Ne, vyvrácení nebo zvrácení? Zvrácení. Vyvrácený je někdo jiný, jako to. Mena, jako, mena, představte si lidi to, když vám prostě Jirka a řekne, že jste zvrácení. Fakt, jako vezmi si, bro, já jsem byl dneska v kostele. Ty pičo, cože, ty jsi tam neschořil, tam jenom vstoupil k hříšníku. Říkám, ne, já jsem tam došel, pomodlil, ty pičo, ty to umíš, samozřejmě. Ty vole, s kým jsi to bylo se svojí ženou, samozřejmě, ty hovado, já tě zabiju. Jo, Jirka to špatně snáší, ale furt mě miluje i tak prostě. Jasně. Akorát to furt nemůže zkousnout, že ho mám moc velkého. No tak jako to vím, tak víš co, no ta prdol se... Já myslím, že by to bolelo, kdyby to zkousnul. Však to mi ten joke. Ano. Tak to je cecíko, moje dvore, to není normální, takže ti. Dík. Dildo, jo, dobré, jdeme. Olfe, to nebylo na tebe. To bych nikdy neděkoval. Prosím vás, kdo to tam tak zasrašuje? Rabne, prasu, co to kurva děláš? Už jsem chtěl zjebat Rabla. Zastřelte toho prasíka, ten za to může. Okay. Zastřelte tu svini. Ano. Ta svině žije, Rable, ahoj, rád tě vidím. Prej, ta svině žije, vole. Volfe, pamatuješ, jak nám tady jednou Hunter rozbil tyhle dveře? Do toho obchodu? Ne, to jednou si jednou v životě se nám to stalo. Opravdu? Děkuju. Já si asi pamatuju ty vogo takové mindfucky z různých her, ale toto si to mě fakt nepamatuju. Ale vím, že když jsem měl chřipku, tak jsem přečetl celou Wikipedii, ty vole, tady leftovou. To je smutné. To je smutný. No, a víš, co mě můžeš, sakra? V té době, když já jsem byl smutný, tak jsem píchal ženský a ty jsi četl, vole, Wikipedii, tak vole, Left 4 Dead, vole. F***.
Fuck you. Ne, já jsem hrál v Battlefield 3, se mě líbí. Jména, já jsem ty vole, Battlefield 3, Colonel 100, super, já jsem dneska pocákal moji držku, kde je lepší. Colonel 100. A v pohodě, jména, Colonel 100, jistě to je potřeba. Jasně. Já si pamatuju ty vole, nebo jak daleko to máš do práce? 25 minut autobusem. Já se snažím zjistit, kde pracuješ, víš, abych tě mohl zavolat. Ty vole, v kole jsem to říkal. Protože si pamatuju, kde bydlíš. Tak si to podle toho vykalkuluju. Autobus jsem říkal, jo, dobře, díky. Tak baráku bude zjišťovat, kde dělá Rablíčka. Ty vole, jednoduše napiš tam, kde bydlí ten šulek z 1188 a jsi tam hodně, ne? To je odsaz, tak on bydlí v pekle, ne? Nebo jak se to tam jmenovalo? Má tam peklo. V pekle jsme se bavili zase, že bychom se chtěli pomilovat u potoka, nebo jak se to jmenuje, ne, u toho, u jezera peklo, ne? Já je tady poblíž. Já jsem myslel, že to byla nějaká hospoda. No ne, že bysme jí ukazili análně inferno, víš, doslova jako. What the fuck? Strajku, to je old school, left for dead. Ale já mám, Menašek, já mám nahrané to, jak jsme si tam spolu, jak máme nahraný ten rozhovor, ty vogo, ty, Rabl, Tomík a jeho ségra. Jo, já, tak to nemusíš nikdy pustit, jo. Je to na YouTube, Mena, každopádně. To už si nepamatuju. To je strašně dávno. To už si nepamatuju, já se přiznám. To muselo být tak 2012. Rok 2009, protože jsme hráli, já jsem hrál Black Ops jedničky, training, vy si jakože s tebou ty spak odběhl, a my jsme se tam vykládali o pičovinách. Jo, takže úplně stejný, jako vždycky, kdykoliv jindy. Našel jsem to na starém jmenovalo se to Dementi o Vánocích. Víš, Dementi úplně kdykoliv. Ale měli bychom kluci vyrazit, jen tak jako mimochodem, jo? Jako dobře, tak už já tady startuju mašinu a jedem, ne, jako. Tady toto je Gauntlet, že? Jo, to je Gauntlet, no. Jo, už říkal, že prý to je Jesus. No, je to možný, je to možný. Doj. Tome, hoď tu pipu, asi bych mohl kvít. Tak nerostaneme, no. A tak jako bylo by to vhodné, to Mikol, pokud nechceš, klidně se na tom... Nech nás tady umřít všechny. O, monolit, ne, já nedám monolit, pozor, já se snažím přemýšlet, jak doxnout Rabla, víš? Přijmi duši tohoto soudruha. Monolit. Nebo kolik hovorů máš denně? Okolo 120 se odbaví. Keci! Já se bavím s váma to, třema, už se chci odstřelit. Protože je to... Většina hovorů se vyřeší do 2 minut. A máš to jeden za druhým, takže... Jo, to je přesně jak já v práci. Jaký takový... byl tvůj hovor nejdelší? Když se ptala slečna na velikost jeho... Já jsem tak dlouhý neměl. Tak vítej v klubu. Ale hrozná, víš o tom, jo, vole. Běž, Rable. Jaký byl tvůj druhej nejdelší? No tak to už si vůbec nebudu pamatovat. Ale vím, že ne já, ale kluk, co byl přede mnou, navigoval někoho po Praze, po MHD, protože tam je to samozřejmě pekelný, asi 15 minut. To byl dobrý rozhovor. Navigovat přes nějaký, já už nevím ani co to bylo. Komu tam hraje nějaká nahlas muzika? Rablovi. Mě tady hučí počítač. Dobře. To slyší ty cirkulární. To zní jako traktor. To je jak nějaká muzika, mě to připadá. Mně se ještě líbí. Snad prostě. Už brzo to tak nebude. Jak jsem měl jména Rablo, prostě to jedno, my stejně už spolu nehráme, takže... Jak jsem měl fotky jména prostě ne. Za půl roku to přežijem. Jakože jména z fotky z Alba od Lady, vole, prostě. A tak klikám mezi fotkama, ne, co jsme tam ten nefocené x let zpátky. A najednou tam byl gif, vole, jak tam Borka má sničuráka mezi kozama. Říkám, co to kurva je? Hezky, pěkně. Ale tak se jak Rika pouštěl. Tomu se říká moravská skluzovka. Mně se líbí. Škote, no ty pičo. No to jsme debatovali dneska Jirko o tom, že? Jak jsem mu říkal pozitiva, ty brdě jako vztahu s ženami. Tady je defibrilem, ry, pojďte proto, co tady čest padla. A když jsem mu slušně řekl, ne, mně se líbí, jak Jirka říkal, ne, opravdu mně se líbí, oceňuji jakýsi gentleman, ty vogo, ne, prostě a tak, že si políbil ruku a potom prostě 3 měsíce později, ty vole. No a jména, jakože taková urosta, tak by to mohl pěkně naladovat mezi kozy, ty hovary. Ježíši Kriste. Ne, mezi Krista ne, prosím. Jsem rád, že gentlemanství ještě nevymřelo. No, já taky opravdu. Jak to, ale teda místa? Jako do rakve nemá hluboko. Počkej, jmena, jak není místo, teď jsem to nepochopil. Gentlemen ještě nevymřeli, ale místo není, znáš to. Jmena, já jsem myslel, že není místo mezi těma kozama, chápeš, tak jsem se divil. Prosíku, pane bože, co jsem ti udělal tak zlého dneska? Tak já myslím, že ty seš vždycky trošku podaj.
No právě jako tak no, hlavně... To není jako cementový cihle. Ne, poku, no právě, že pokud to mají umělé, vole, jak některé nejmenované, že je, vole... Vytěrable. Ne, tak prostě ty, když to mám jakože umělé, tak to je tak tvrdé, vole, a s tím nemůžeš tak manipulovat, jak prostě s těma normálníma... No, víš, co jsem četl, že je realistický riziko, že to praskne. Jo. Dostane se jí to do těla a chcípne. Jo. Protože jí to otráví krev. Přesně, to za to nestojí. No, evidentně ano. Proto děvčata, prosím vás, to se na to vůbec nedíváte nikdo, protože to je děvčaná. Žádný holky se na tohle nedívej, to se neboj. Tady no, to jsou tak... samý párky, Wolfe. No, tak jakože takový párci, co chcete strkat mezi párky, strkněte to mezi normální kozy, děkuji. Bože, to jsou témata, vole, strýc v ropu uči. No ne, to už radši do toho gauče. My se líbíme na... Tam to zaschrá, nikdo se o tom nedozví. Ne, na, Strix Wolf promluví k dětem. Děcka, píchejte to mezi normální kozí, vole. Jako přesně. Velký, vole, ano. Dobrá rodina za to prasíkin bambuce, kurva. Jeden nás zase zase zase. Zavoláme si, dobrý den, prosím vás, mezi které kozí to mám ládu, vole. To tady dvoje pilule, pojďte. To mě připomíná Esterla, nebo pamatujete si někdo ty logo, to je první pečko v zahradě, to byla legrace. To je ta, co pořádá tu počtu pro sebe, ne? Prdel to si dáš prdel. My jsme se na to dívali s mámou a s její kamarádkou. Cože, s mámou? No protože ne, tak máma, já jsem malý, chápuš, tak si myslím, že z toho nic nebudu mít, já už jsem to viděl třikrát samozřejmě. Ale na nejlepší... já jsem se přepsal, já jsem chtěl napsat dobrý kamarádi, ale ono to je trošku vedle sebe, ty klávesy. Ano, my good gentleman. Ale jména, můžu ti říct, že si dovedu živě představit dneska, kdyby se na to nedívat jenom s tou kamarádkou, takže už jsem schopný přehnout, ty vole. No, to je úplně jasný, že bys matičku bys poslal ven a řekl bys ty, pojď. Že tu matičku by přehnul. Jo, jako, no, tak, jako... mami, prosím tě, já jsem zapomněl klíčky v autě, mohla bys se tam jít, prosím tě, podívat. Já jo, tam, jo, jo, tak 20 jo. minut bych potřeboval, mami, kdybys nám tady nechala zivětku prostor. Volný prostor, no. Ty vole. Že já nevím, já myslím, že bys pak byl strašně spocený, že by to stejně bylo poznat. Ne. Já jsem tak gentlemanský, no ale to je pravda, to spocení tě prozradí, no. To a ten fajn, pák no, taky. Tak já si potom před tím a potom sprchuju, že? No a to u toho děláme taky obvykle, takže to je tak prostě takhle tvrdě na to jdete, jo. Ty vole, já jsem vždycky byl, hlavně u toho nekřičet, dva dny později, píča na to mrdá, to je paráda, vole. No proč to z něko, kdyby jsi zvracel? Hele, no, já nevím, ale mně se líbí nejlepší hláška ever, ty vole, nemůžu tak křičet, u tří to sousedí, napravo je, já jsem okrajový barák, napravo nikdo není a ten vlevo je mrtvý, vole, tak zví. Ne, tak jak fakt jako nechápu, ty vole, kdyby to bylo v 10 večer, že tady někoho u toho rušíš, tak mi řeknu, ale předtím tady se můžu ládovat jak chcu, ty vole, ne? Nejsem si jistý, že to takhle funguje. Tak vole, ano jasně, pokud vím, že děcko vedle nějaké kojí mamina, vole, no tak samozřejmě... Myslím, že máš sousedskou zodpovědnost. Hele, jebat. Prasík, cože? Přesně tak. Thanks, vole, brother, přesně jako, ano, ano, to co to bylo, kurva, jako. To samo, já jsem myslel, že jsi zombík. Nepoučil se, dobře, tak jo. Fuck you then. Tak však neboj, tak se uvidíme za 6 měsíců zase. Ne, jak bude řešit ten problém, tak mě potom hlavně řekně, jak jste to doma vyřešili, jestli ti maminka bude nadávat jako Jirko, sklidni se jo a nezví u toho. To, nebo jak no to přesně dopadne. Jako no, to bylo úžasné. Zavolej Rablovi do call centra, zeptej se ho. Rable, můžu tak nebo tak, ty. Ne, já si myslím, to se musí zeptat. Rable, co je nejdeblnější otázka, co jsi dostal v call centru? Správně. Dobrý den, prosím, jaké číslo na tento telefon, který volá? Ale ani bych se nedivil, přiznám se, jako vůbec bych se nedivil. Tak inteligence jména českého národa obecně idiotů je. No, no, úplně jako KO, no. Ale proto, aby si rozuměli, tak tam zaměstnávají takové lidi, víš to? Rable, odpověď na otázku. Já nechodám mě, no. Spousta lidí, ale tak jako to není zas debilní, ale jako by spousta lidí tam volá... Kvůli pičovinám, no, přiznejme si to. Kvůli tomu autu. Opustil se, prasíku. Bude tam musí být někde něco nahranýho, nějaká jakoby chybová hláska. Která je posílá, takže spousta lidí prostě, když chce jakoby nějaký věci o svým čísle, tak se ptají, jestli se dovolili na O2. Dobrý den, tak jakoby pak je, tak jakoby pak je převádíme na tu zákaznickou linku O2. Ale to není zase debilní, no. Nevím, nenapadá mě teďka nic. To vidím ty otázky. Jsi měl něco vymyslet. Dovolila jste se na linku, ne, vypadněte, běžte do píči, okej, naschle. Kde jsi ty šuline? Ve vodě! Mně se líbí, že já jdu s defibem, vole, defibrilovat jednoho šulína a dostanu se k druhému šulínovi, vole. Já jsem tam, kam slunce nesvítí, Wolfe. Ty jsi v prdeli, ne, vole, no. Říkelný. Jmenář mi v říči, jo.
nevím. Já nemůžu věřit, že 120 lidí denně volá na infolinku. Určitě to má, věř tomu nebo ne, ale lidi se schopni fakt volat kvůli každé píčovině. A nejlepší, jo, když nejlepší se mě líbí, když ti volá, prostě chápeš, my jako jsme manažeři, tak musíme být dostupní pořád. Když jdeš po dálnici, tak si ti může vypadnout signál, to znamená i přepojení na druhého manažera, jako na to, aby se dovolal prostě. Hoši, hel, ve vodě, díky. Aby se prostě dovolal aspoň někomu a on ti řekl, jo, hele, kolega, já si někde mimo signál, zavolejte mu za chvilku, jo. Ty vole, představíš se prostě, že dobrý den, tam vole, řekněme paní vole Nováková. Ne, dovolila jste se mě, prosím vás tady, já jsem kolega, jo, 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 dobré, no, tak prosím vás, paní kolegyňko, mala byste mě vysvětlit, blablabla, říkám, jo, no. Pičo, tak jako... To se jí řekli, že má telefonu. Kde jsi ty, Šulíne? Kdo? Tome? Ve vodě! Ne. A kde které, ty vole, tady na levo, tam. Kde tam? Máš outlineu, ne? No, nevidím ho právě, tak kde nalevo? Napravo! Napravo! Tam úplně ukraje mapy ve vodě. Aha, to je čurák, vole. Jdeš opačným směrem. Já tě kopnu do té psí prdele. Tak říkám ve vodě! Pomoc? Jsem utlačovaný? Jsou to všechno, co dostaneš, si zasloužíš. Díky. Mena, mohl bys mi potom napíchat fetem, prosím tě, díky. Mena, sakra, tak mě píchej trošičku, díky. Love you, mena, love you. Ono! Víš, že tady ty injektory jsou tak vykoumaný, že to normálně dej přes rifle a tak? Ano, to víme, máme to v armádě, to jsme trénovali. I když v nouzi tím potřebuješ někoho opíchat, tak to jako fakticky jde. Tak ty vole, nemáš asi v armádě čas sundat si kalhoty, vole, trénky, pěkně stehínko na masti, Brino, vole. Brino, mohli jsme to zkusit dohat normálně, nejak parta čuráku, jako? To jsou takzvané strajkové týmové schopnosti. To se mě líbí, to mám vyšenou takovou nástěnku na firmě a tam to prostě, zkus mi to říct. A jak to mám do prdele asi stihnout? No tak si na to dneska budu muset chvilku víceméně sednout, vole. A nebo já se rád taky všechno můžu vysrat. Je toho na mě asi příliš mnoho, a nebo sakra, někdo to asi trošičku pomátl. Který koko to zase skurvil? A to je realita, že jo, to je praxa. Jenom. Díš, trásy, fraj, pardon. Rablo, už máš řidičák? Ne. Rablo, už máš řidičák? Budeš dělat řidičák? Ne. Nemám zatím v plánu. Chyba, udělej si řidičák. Ne, lidi, co mají antidepresiva, tak ho nemůžu udělat, si myslím, ne? Nebo? Nemá antidepresiva, Rablo, nemá na antidepresivách nejsem. Aha, promiň, tak jsem dostatečně neschopný na to, abych zabil hlavně někoho jinýho. Ale to je v pořádku, Rablo. No a když zabiješ někoho jinýho, tak to je jedno, ne? Hlavně, že to nejseš ty. Rablo, dali ho mě a já jsem schopný dělat s tím autem takové věci, že to je neuvěřitelné. A to si vždycky říkám, pane bože, děkuji ti, že jsi mě ochránil, už nebudu dělat pičoviny. 5 minut později, já 120 po vesnici, jupi. Tak, no, jupika je, no, přesně. Nepřipadá vám, že tady stromy jsou jak z Ravenholmu? Ravenholmu, ano. Ale hlavně, že ty nám tady pustíš audio špatný angličtiny. To je jak Beethoven. Mhm. Takový to bluesus. Hrál jste někdo Black Ops 2 normálně? Jo, nedávno, asi před měsícem. Pak, já jsem se teďka dohrál. Já jsem si prošel jedničku a dvojku, no. Na dvojku jsem nedohrál. Jak jsi dopadl, jaký jsi měl ending, prosím. Teďka ti říkám, že jsem ji nedohrál. To je šulín. Dobře, no tak, a jak se dostal daleko, Tome? Najem asi dvě mise. To byl vždycky táš, Tomík, ty vole, to bude pohřeb. Můžeš se mě zeptat na jedničku, tu jsem dohrál. No a tam vím úplně všecko, vole, to jsem měl z toho takové deprese, protože dojdeš, vole, ven. Piča, what the fuck does the numbers mean, vole. Mason, fuck my life, okay. Jdeme na to potom se do hodiny matematiky napsat písemku. What the fuck does the numbers mean, Mason? Good, srezno. Ale strojko, chtěl by se vyhýlovat. No, chtěl bych, no. No a ti do toho života nechci kecat, víš jak. Dimitri, he is so awesome, I must fuck him in the ass, že jako Tomínku. Ano. Prosíku, pojď tak na ten nástupiště. Na nástupiště. Jirka chtěl být vždycky nad ražákem. Prosím, nastupujte na nástupiště číslo Jirkomet. Jo, to jsou vlastně docela častý hovory. Dohledat jim spoje. Svoje vlakový. To se nedivím, hledání spojuje úplně na hovno.
Nestupujte, s tím ti možná taky nový, klidně zavolám Rabla. Na nový Česneko Express, ty vole. Já jsem teďka hledal spoje do Kyjeva, ale jsem se posral. Do Kyjeva? No. Do Kyjeva, co bys dělal v Kyjevě? Přijedu do Černobylu. No jmena, takže se o to míňka přijdeme, takže by to problém je, že ono by s vlakem měl asi 24 hodin, víš? To je docela v pohodě, ale... To je docela na hovno. Proč? Takže to je 24 hodin. Zda půjdeš jak na motorce? Jasný. Kolegové tam jezdí na motorce, jmena, co si směje, že... Když to letenka ti vyjde za pětáců, ale jsi tam za dvě hodiny. Letenka? No. Oni mají na Ukrajině letadla. To spíš jsem šokovaný, že máme tady. No já bych se spíš bál, abys tam doletěl, abys nějaký ukrajinský píču z voli nevystřelil rakety, no. To já nemám co ztratit, takže... No to vím, práci všichni, nemám, jako... ženu taky ne. No to je pravda. Práci to... nemám, ženu taky ne. Oh. To je lásky. Na odběra zhlednutí taky ne, to mě zabalo, to fakt to nemá to jako... Víš co, tady jako... Spíš to bude takový dar z nebes, když mě se střelej. To byla škoda toho letadla si myslím, ale... Okay. Ne, tady jako trocha černého humoru, chlapci. Ty rasisto zasraný, vole, trocha afrického etnického, vole, humoru. Afrického etnického humoru, dobře, okej. Okay. Máme Tunka. Tuc, tankista. Ahoj, já jsem tankista a toto je Jackass. Na levo strajku. Aha, tak napravo, sorry. Pšouky. Mhm. You are shooting me, you count? Já vím, tak jako ty seš podobný tomu tankovi. No, já jsem podřízený tankovi, ono to je zajímavý teda. Podobnej. Jak můžu být podřízený tankovi, jako? On je hluchý, neumí číst, neumí psát, jste v pohodě, bro. To říkám, hluchý, starý, no co mám dělat, no? No na děti, prosím tě, napíchej už si konečně nějaké děti, vole. A ti má kdo... Sekal ten trávník. Trávník? No, já jsem vždycky myslel, že děti jsou to, že čekáš, až jim bude 18 a potom dělají všechno za tebe. No však jo, tak to funguje. No, mene, tak to... Ne, do 18 mene. Dělají všechno za tebe a pak je vyhodí z bráku, tak. No, tak to máš. No. Hoši, pojďte nás zpátky na to nástupiště. Jasně, vole, ten Rikas to užívá tu roli toho nástupáka, vole. Jasně. Píča nástupáka, to je, vole, taky tradice. Mena vlevo, píchačka bunker. Díky. Píchačka bunker, co to je? Já nevím, jako ty to... Nem, zavolej Rablovi a zeptej se. Dobrý den, tady linka 11, šulda vitamin, vole. Slyšeli jste to, Jirka se rád kurví. No jasně, s tebou. Kdo ne? To je snad standardní operační protokol, ne, kurvice? Jak to říkalo, kdo to rádo mývá, to se rádo škudlívá, nebo tak to bylo, ne? No, tak nějak, no. Tak nějak to bylo. Kdo jinýmu jámu kopá, než se ucho utrhne. The fuck? Proč do mě stříkáte, borci? Řekla Zoe a pak šla na pilulku. Máš zkušenosti, jo? Tak mě ne, jako samozřejmě, ty ne? Ne. Aha, promiň, já jsem zapomněl. S pilulkami ne, jo? Křesťanská rodina, vole, tady pokaždý, se cítá. Pokaždý, když hrajeme spolu, tak se vždycky potom týden bojím, že jsem dostal rakovinu z vás. Rakovinu, to jméno, to už máš ale před náma, takže v pohodě, jako. Přesně. Pomoc, jsem utlačovaný, díky. No, to máš ty své blbé keci. Za blbé keci, jména, já řeknu pouze pravdu. Nic než pravda, k tomu jdu pomáhají Bůh, vole, ololo to ololo. Right. Ano, v pořádku. Ano, charge door, fucked up my boy. To je hňup to tok. To mám motelky krásné, to je pěkná. Pojďme se smát Bonterky. Tomu chargerovi. Lol. Ono, ano, běhne do ohně, to je debil. Trefil se někdo. Já on do toho běhl sám, víš. To je debil. Rablo, co kdyby ti někdo zavolal a zeptal se, jestli Borderlands 3 bude jenom na Epic Storeu? Jako, říkal, že je debil, jako. No mě můj tačka říkal, ty vole, ne, ty neznáš tuto hru, vole, teď to bylo v reflexu, říkám, piče, co to je, mě to uráží. Tam je na oboru vyobrazený, vole, borec Borderlands jako Ježíš. Jako, vole, jo, to, má, to je uráží. Úžasný kavrár, to je nejlepší kavrár, co jsem v životě viděl. Mě to ale uráží. Hofe, to mě je jedno. No ale svět, to by to nemělo být jedno, vole. Come on guys, come on. Hofe, ty svou existenci ano, uráží zase svět. Řekla Zoe, začala fapovat Francisovi. Come on, Mick, guys, come on, vole. Grené, ano. Díky, mena. To je skvělé. Rablo, kdy máš další směnu?
v pondělí. Cože? A tak odpolová Titanic, vole, z Evropy, protože výstava končila 19... Potopený stejně jako naše přátelství. Mena ještě musí říct, přece samozřejmě ukončete výstup a nástup, dveře se zavírají. Dveře se zavírají, bič. Jsi náš výpravák, vole. Jo, tak to starý, kdyby přece starý, kdyby byl učitel, jo, bič, jist tak, že vole, zálka začala tím, že vole, že Rusko napadlo moji zahradu, vole, ukradl. Ukradli mě česek, přesně. Borec. Já si fakt ale pamatuju, jmenu, jak prostě fakt přiložili text, než vyprávěl ten žebřík, vole, na tu zahradu. Ježiš, já jsem s toho byl úplně v prdeli, co? A prostě stát, mě to vypráví, já jsem se tak smál, ale to není možné. Mě ho bylo tak líto. Já přečila za kamaráda, ale to bylo jako. Mě ho bylo fakt tak líto, já jsem se tak hlával po zemi, vole, že to není možné. Prostě jmenu, píšel, jmenu mě ukradli čas na kar. Já jsem jí chytil. Úplně chápeš ten zoufalý pohled. Vole, mě ukradli čas, nechápu, kdyby tě ukradli celou životní obživu, nebo já nevím co. Ale mě ukradli čas, nebo vole, co budu teď dělat. Rabel má 50 a kuračku. On nestřílel skoro vůbec, víš. On vystřelil po dvou zombíkách a jednoho minul. On mezi tím volal, víš, jako protože měl infolinku. A hejzlo.